Nasaan ka kagabihan ko sa mga? Hindi. Noich na, sa to tri prugi. Chce vypadnout z domova co nejdřív a její nejlepší kamarádka bydlí ve vedlejší chatrči s bráchou, který je prej debil. To nepíše. Ale jo, píše tady. Hínsky se to řekne chlapec, který se zná s vepřem. A kdo je tady ten divný pán? Nějaký zločinec? Ne, to je její strejda Rahul. Rahul? Tak to je jméno pro chlapa. Ale to je její jméno. Tak bych se slušná holka jmenovat neměla. Ježíš, co s tím všichni furt máte? Co ty víš, co tam u ní znamená Saša? Třeba prdel. Lexo! A nechýbej, třeba tam prdel znamená Lexa. To by se klidně jmenoval prdel. Prdel Bůček. Je dobrý mít ve jméně Adam. Lexo, ty jsi Alexandr? Prosím tě. Napíšu jí, že brácha mojí nejlepší kámošky se taky zná s vepřem. Ať ví, že je život těžký všude. Thank you.